Vítám vás u Showtimeu, hezký večer. Ten mají teď doufám i všichni diváci pod Žižkovskou věží, kde právě teď probíhá jedna premiéra. Herečka Iva Janžurová se totiž vrací na divadelní prkna. Paměť letošní jubilantky je obdivuhodná a nijak se na ní nepodepsala ani dlouhá, nucená pauza. To ale prý neznamená, že ono pověstné okno se jí úplně vyhýbá. Dcera prezidenta republiky Kateřina Zemanová se kvůli koronaviru musela vrátit z Anglie, kde studovala i pracovala, domů do České republiky. Momentálně ji tak nejvíce zaměstnává nadační fond otce Miloše Zemana. Dokonce navštívila i jich Moravy, který postihlo tornádo. Kapela Škvor slaví. V době lockdownu je diváci nenechali na holičkách a tak si kluci vyzvedli za prodeje alb hned několik zlatých i platinových desek. Herec Zdeněk Piškula zažívá nejnáročnější pracovní týden ve svém životě. Má hned 4 premiéry, takže non-stop stažený žaludek a neustálá obava, jestli se to bude líbit. No a my jsme byli na jeho první premiéře v divadle Komedie. Zpěvák Jordan High se nedávno na sociálních sítích svěřil fanouškům s nepříjemnou nemocí, kterou trpí. Proč o sobě prozradil tak citlivou a intimní věc, to zjišťoval Tomáš Kraus. Každopádně velký respekt za upřímnost a odvahu o takovém problému promluvit. A vy už se teď můžete těšit na seriál Polda. Hezký večer.